Jak jste se, Aničko, dostala k vaší práci? Během distanční výuky jsem svůj čas chtěla využít a pomáhat druhým, tak jsem se rozhodla využít svoje zkušenosti a být nápomocná. Jsem se bála, že tu práci nezvládnu, ale moje rodina a kamarádi mě v tom plně podporovali a díky nim jsem se rozhodla jít pomáhat. Od prvního ročníku jsem členem dobrovolnické organizace ADRA, se kterou už jsme chodili do domova pro seniory na maj. Obavy o sebe jsem neměla. Měla jsem obavy z toho, že bych měla asymptomatický průběh onemocnění a nevědomě nákazu COVID-19 přenášela mezi ostatní členy domácnosti. Pacienti byli velice vděční za péči z naší strany, ale měli jsme i pacienti, kteří vzhledem ke svému zdravotnímu stavu byli agresivní a tuto péči naopak odmítali. Ano, v budoucnu bych chtěla být lékařka. Zkušenost během pandemie COVID-19 mě v tom utvrdila.